Dobrý večer. Wow. Dobře. Jak vy hovoríte, ako umíte. To teda nemôžeme povedať, že nie. A ešte keď ideme okolo motoriek, tak sa vlastne zastavíme pri tej kategórii, že vy najčastejšie ste doposiaľ koncertovali práve vraj pre motorkárske publikum. Áno. Sú totiž najlepší. Prečo sú najlepší? To sú sexy chlapi, že jo? Hrozne dobře paří a hrozne dobře sa s nima komunikuje. Je to fakt super. Kluci od motorek, dobrá komunikácia. Ale sa dáme k tomu, že koľko máte vy každá rokov? Áno. Áno, to najkrajší vek inak, aby ste vedeli. 14, 15 a 16. 14, 15, 16, to je spolu, počkaj, teraz rýchlo, to je... Sme spolu od září 2009. Nie, ale spolu máte, to máte 45 rokov, to máte podľa mňa menej ako najmladší člen AC/DC, od ktorých ste hrali pesničku teraz. Vy teda rozumíte motorom už dneska perfektne? Jak vypadá karburátor, víte všechny tyhle věci? Ne. Ne. Mě by zajímalo, jak pro vás třeba vypadá takový romantický večer se svým klukem, jestli doma zapálíte byt a nastartujete motorový pily. Tam si, jak vypadá takový romantický večer. Tak každý večer je úplně jiný, že jo? Ne, tak myslím, podle vašich představ třeba. Podle toho s kým. Akože nemusíte na každou otázku odpovědět. My len zkoušíme, aby stále idete, takže vieš, čekáme, že kedy to prestane. Aby ste nevyčerpatelná téma, takže dáme radšej slovo porodcom. No tak já samozřejmě vítám, že slečny mají sympatie k chlapům na motorkách. Rád bych jim při té příležitosti řekl, že i já mám skútra. Jsem slečny takovej sexy skútr, ale jsem rád, že jsme vás dokonce vybrali i sem, protože si myslím, že rock tady má zaznít. Pokud v televizní show není rocková muzika, musí to být zaprděná televize, takže jsem rád. Moc děkujeme, moc si toho vážíme. Jaroslávi? No, já musím povedat, že to hodnotení, které sice může být trošku poznačené tím testosteronom, pochopitelně, je pravda, že v každej hudbe je veľmi dôležitá, v každej produkcii hudobnej je veľmi dôležitá basgitara a Lucie vám to dnes mimoriadne svedčí. Keď postúpite, je to aj vďaka basu. A já jenom můžu říct a zopakovat to samý, jste mi hrozně sympatický a já vám doporučuji, abyste sebou na koncerty brali i ty holky, co tady s váma byly, protože ty byly taky dost... Holky no? Jsou nejlepší. Ale vám to taky moc děkuji. Děkujem. Nemusíte byť motorkár, stačí, ak ste zo Slovenska, máte mobilný telefón, pošlite prázdnu SMS-ku na štvor číslo 9977. Jestli ste z Českej republiky číslo 9977, odešlete na číslo 906-0213. Tak sa hlasuje za semifinalistky Sweet Zone. Oh yeah.